Dále? Pan Škutina. Pan Škutina je tedy s vápnem. Co nám nesete, pane Škutina? Co tomu říkáte, pane Verichu? Ojaj. No, to je... je bumerang. Originál. Z muzea nějakého, 25 900... Z Náprstkova. Z Náprstkova, z Fingerhutova. To je pěkná věc, to je zbraň australská. Tohle jsem jednou četl, že tohle nějaká 24. Tohodle plus tenhle úhel 12. se rovná téhle tloušťce a proto to tak lítá. To se takhle hodí a ono to letí a pak se tam uhodí to cíl, když to umíte. A pak se vám to vrátí. Vznese se to kruhem a ten, co to hodil, tomu se to vrátí, ale je to dost nebezpečný, protože někdy je to nebezpečný tomu, co to hází, stejně jako ten, tomu cíli, na který míří. Musí se dávat pozor, aby se to nevrátilo na šišku. A to mi zrovna něco připomíná. Ty australský. Mě teď pořád něco připomíná něco, vám ne? To je taková doba. To mě připomíná, jak jsem před lety, 10 let, nebo tak nějak mluvil s jedním takovým vysokým kulturním činitelem té doby, tedy kultury tehdejší doby, činovníkem. A já ho znal ještě, než byl činovník. No a tak jsme nějak diskutovali a on mi něco vytýkal, už přesně nevím co. Oni mě to vytýkali dost, takže já si to tak ani nepamatuju přesně co. A možná, že taky nevytýkal, možná taky, že nám hovořila, mluvil, protože jestli jsi si všimnul, tak ne všichni, ale většina činovníků rádi hovoří, aby se přesvědčili, že činí, že jsou činovníci a poslouchají svůj hlas. Tedy Karel Poláček by řekl, že šťavnaj. Ten vymyslel to slovo nádherný, šťavnat. To je takový, že to je takový národně socialistický šťavnat. A spíš by se hodilo, co říká Trnkarát, žvandat. To je pěkný slovo, žvandat. Můj tatínek by řekl camrat. To rád říkal. A moje maminka, člověk, to byla dáma ze vznešené společnosti a zakladatelka Malostranského Sokola, ta by řekla kecat. Ale já to slovo kecat nerad používám, ono mě připomíná zvuk kecat, jak bych to řekl, zvuk dopadu dobytčího odpadu, jestli víte, co mám na mysli. Ale konec konců, jakož to tedy tercium comparationis, to není tak špatný. No tak tedy on žvandal a já jsem tak nějak neměl, já jsem říkal, ono je to těžko s tebou diskutovat, když vy nemáte k nám, myslel jsem umělcu, k nám důvěru, jak si k umělcu. A on se na mě přísně podíval a povídal, no ne, vy musíte mít bezmeznou důvěru k nám. A pak my vám můžeme věřit. No tak jsem potom já už toho nechal, protože to nemělo smysl. A to jsou byly ty doby, kdy právě bylo hodně zaklinacích formulí. A jedna z těch zaklinacích formulí, jestli víte, byla ztráta důvěry. No tak to byl třeba někde nějaký soudruh, který všechno dobře dělal, uměl, chodil včas do práce, píchal hodiny, platil příspěvky na schůzích, byl aktivní na brigády. Nebylo nic proti němu, ale někdo chtěl na jeho místo. No tak co s ním? Teďka nic se nenašlo. No tak to se potom zavolal na pomoc, to se jaksi odvolal na chvíli socialistický realismus a zavolal se na pomoc socialistický mysticismus. A byla taková schůze, tam takový rudý stůl, nad tím visely takové různé vzorky plnovousu a tam seděli ti zasvěcení. A ten, který měl ty zájmy na tom, aby tam přišel někdo jiný, říkal, ano, je to člověk. No prostě nedá se nic namítat. Umí, chodí do práce, platí, no, to je právě podezřelý, že není námitek. Víte, sourozé, já bych vám to řekl takhle, já mu nějak nevěřím.
Aha. Dělost a ostražitost, další tedy. Zaklinací formule, no a... No tak se zvedly ruce. Aha. Vyslovila se ta formule mystická. Ztráta důvěry. Bumerang se vyhodil. Na ten cíl. No a těchto bumerangů, no co vám mám povídat, jestli nás někdo poslouchá, tak jich je tam plno těch, co ztratili tu důvěru. Mně se to nikdy nestalo, protože já jsem nikdy tu důvěru neměl, tak jsem ji nemohl ztratit, co ty lidi nemývají důvěru. No a teď se stala jedna taková věc. Těchto bumerangů se vyhodilo děsně moc. Oni se začali vracet a vrátili se a teďka jsme v takové situaci, že strana nemá důvěru. Ona tu důvěru ztratila. Oni ty lidi, ty bumeranky se vrátili. A teďka je taková zajímavá věc, že největší úkol těch poctivých lidí ve vládě dnešní a ve vedení strany, ten největší úkol je nastolit tu důvěru zpátky, získat tu důvěru zpátky. A je to dost takový směšný a možná i smutný, nebo tedy tragikomický, že ti, kteří ten balvan do té cesty podali a kterýž to balvan oni pracně musí teďka odstraňovat, tak ti, kteří ho tam dali, ty si teďka odpočívají, spí 8 hodin denně, když je teplo, tak se koupají, anebo leží na trávě. A nebo jdou do lesa na houby, když jsou teplé noci a tu nad hříbem se sejdou. Hle, hříbek a hle, soudru, hle. No a obdivují hříbek, nebo kují pikl, nebo kují pikle dva. A tyhle se držou, nespějí, držou a držou. No a to je právě, to jsou ty bumeranky. A já si myslím, že podle nebezpečí bumeranku je porád dál, že si musíme dát pozor, aby se nedělali nová, aby se nevymýšlela nová slova, jako třeba takový ty zaklinací formule, jako třeba nekomunista a antikomunista. Já bych rád věděl, co to je. Já bych rád věděl, kde končí nekomunista, kde začíná antikomunista. Protože pokud budeme mít zaklinací formule, jejichž výklad spočívá na dobré nebo zlé vůli toho, kterého vykladače, další bumeranky. A já si vzpomínám na slova velice moudrého náčelníka, jsem zapomněl, jak se jmenuje, a který byl při zrodu těchto věcí všech, a který, když to viděl všechno tohle, ty první bumeranky, tak je svolal a říkal, ne, to je dobrý do války, nebo tak, ale jináč se musíme učit se, nevyhazovat žádný bumeránky, aby se nám nevrátili. Ale já bych si teďka měl někam couvnout, aby se mi tenhle bumeránk... Dejte to radši, prosím vás, do muzea k náprstku, jo? Tak vám děkuju. Jo, to je tam u náprstku, pan Fingerhut, co vymyslel. Víte, co řekl? Co srdce pojí, moře nerozdvojí. A to ještě nevěděl, že tam na druhé straně je Voskovec. Tak se mějte pěkně. Ha, burza je nějaká špatná dnes.